role Adam Baculla, který stvární ředitele Zlaté labuti Petra Kučeru. Je to paní Daniela Kolářová, která tamhle sedí druhý. Ano. Máme tu Beatu Kaňokovou, která tady teď teda není. Ta je na cestě a dorazí stejně jako hlavní představitelka, kterou tamhle vidíte, Marta Danzigerová, ta by taky měla dorazit během promítání, takže všichni tady potom pro vás budou. Pak bych sem sobě ještě pozvala Simonu Levandovskou, jestli tu je super. Ona pracuje jako prodavačka v oddělení textilu. Její šéfová je Hana Kuncierová, která tu je teď. A prodejní asistentku je Emma Lucinská. Tak také tu vítáme. A dále bych poprosila Ladislava Hampla, který je jako provozní, já vím, že vás včera viděla. No, provozní ředitel. Není to tak úplně čitelný. Ne, jo. Ne, taky jsem si to myslela, není to tak. Uvidíte. Já jsem to právě viděla. Jo? No. Fakt? Jo. Ale vím, o čem mluvíte, tak jsem se takhle dneska ptala. Tak jo, tak jdeme dál. Pavel Řezniček. Dobrý den. Tak tu máme Romana Vojtka, který vypadá jako sňatkový podvodník v seriálu, ale hraje marnotratného zpěváka Viléma Vili Brože. No a poslední tady bych ráda ještě pozvala sem Lucii Štěpánkovou, která hraje prodejkyni gramodesek. Dobrý den. Já vás všechny ještě úplně neznám. No a Báru Bočkovou a Michalu Maurerovou, ale to mám říkat, že neprozradíme, co tam hrajou. Ale poprosím, abyste sem. Tak nám do řady. Já bych teda začala asi u producentů. Filipe, Petře, zeptala bych se, Zlatá labuť, vy připravujete, vy jste přišli s tím námětem. Mě by zajímalo, jak dlouho to trvalo. Hele, natočíme takovýhle dobový seriál, protože vy jste na to specialisti. A od té chvíli, co jste to vymysleli, až do dneška, kdy to uvidíme. No, my jsme to vymysleli už relativně dávno, nám se hrozně líbil ten koncept toho, že bychom měli jako na jednom místě těch hodně prostředí, hodně pater a různý jako vrstvy toho, těch jako lidí a postav a všichni vlastně se mohli potkávat v tom velkém prostředí, který si navíc jako můžeme vlastně postavit podle toho, jak se nám to líbí a to si myslím, že z filmarského hlediska je hrozně jako fajn, příjemný moci postavit 2,5 tisíce metrů čtverečních dekorace, která navíc jako vlastně je vázaná na to jedno prostředí, skoro, jako většina toho, co máme postaveno. A takovouhle ideu jsme měli už jako dlouho, ale pak od toho rozhodnutí, že se to bude dělat, to bylo naopak hrozně rychlý. Takže my jsme vlastně jako někdy před rokem a dvěma měsícema, v listopadu 2021, jsme si o tom začali povídat s Michalem Reitlerem, který tam ještě není, který je vlastně šéfem vývoje na Nově. A od té doby pak to a s Milanem Siverotem, šéfem výroby na Nově. A od té doby pak už to byl jenom takový úpad. Že my jsme vlastně jako, když jsme, naštěstí jsme měli nějaké synopse, které jsme ještě dopracovali během prvních měsíců toho roku minulého. A na základě těch jsme potom začali už si dělat vlastně obsazení a scénáře vznikaly potom průběžně. Což zase možná pro scénáře bylo fajn, že mohli vlastně psát ty role v podstatě na tělo. Na míru těma...